vrátit se plukovníky k turbě, která není nijak jednoduchá a nakonec myslím, nemá smysl, abych vám vykládal, jaká ta doba je, protože ji zažíváte stejně jako my všichni. A zcela určitě by bylo příjemnější stát se plukovníkem v době, kdy budeme mít dostatek zdrojů na rozvoj, na další zlepšování, investice, abyste mohli uplatnit svoji invenci a nabitý zkušenosti a znalosti. A v současné době to bude ještě nějakou dobu spíše o krizovém managementu, tak abychom v té mizerii, kterou prožíváme, našli co nejoptimálnější řešení.